Dobrý den, já vás zdravím z poslaneckého klubu Pirátské strany ze sněmovny. Tady jsme 4 roky díky vašim hlasům mohli prosazovat pirátskou politiku a měnit věci. A to, co jsme slíbili v roce 2017, tak se nám i podařilo. Prosadili jsme 3 největší zákony české digitalizace, podařilo se nám dostat ČEZ do registru smluv, bojovali jsme proti trafikám, bojovali jsme za spravedlivé důchody, navrhli jsme novelu exekučního řádu. A byla to práce konkrétních poslankyň a poslanců a jejich týmů, tak já věřím, že i díky vašim hlasům v těchto volbách budou moct ve své práci pokračovat a v naší koalici Pirátů a Starostů pošleme těch lidí do sněmovny ještě víc. Díky za vaši podporu.